Pro nás je to dnes velice jednoduchý, je to druhý zápas venku o gól. No, určitě domácí svoji zkušenosti měli asi víc gólových šancí. Od tohoto hokej je, mají na to zkušený hráče, který dokážou potrestat každou nedůslednost nebo nepozornost. Ale nějak jsme to zvládali, myslím, že jsme hráli slušný zápas dneska. Nicméně individuální osobní nezodpovědnost na úplně jednoduchým puku na mantinelu a jsme zase bez bodu. Takže tyhle chyby, tyhle, a já už nechci říkat neskušenost, to je prostě hloupost, nezodpovědnost. Jednotlivce, hráč s potenciálem 20káře musí takový kotouk zvládnout a i když mohl samozřejmě skončit v bráně jakýkoliv jiný puk, tak tenhle puk zápas rozhodl. A to dle nás neskutečně sráží a nejde říkat smůla nebo já nevím, vyrovnaný zápas, nebo že jsme hráli dobrý zápas. To je všechno pravda, ale jsme bez bodů a částečně to u nás taky tím, že oproti třeba minulému zápasu se nám proměnilo už 5 hráčů, ale od toho jsme farma, s tím se musí počítat a hráči musí mít tu zodpovědnost a tu důslednost, aby dokázali takový zápas, kdy sáhli po bodu s tímhle špičkovým soupeřem, jakým je Kladno, aby to dotáhli do konce. No, já začnu první třetinou, kdy jsme byli všude pozdě, Kladen nás dohrávala, byla ve všem lepší. My můžeme být rádi, že jsme byli, myslím, že jenom jednou vyloučený, protože pohyb jsme neměli, všude jsme byli o krok později, Kladen byla lepší a můžeme být rádi, že to bylo 0-1. Ve druhé třetině si myslím, že nás probral faul, pardon, nebyl to faul, čistý zákrok na Jakuba Strnadagýho, krásně tady kadenčtí dohráli. A trošku byla možná bouška i na střídačce. A od té doby, myslím, že od té 30. minuty jsme začali hrát hokej, který by se měl hrát 60 minut. A pak se k nám přiklonilo trošku štěstí, i když potom od té půlky zápasu jsme zatím šli. A samozřejmě nejsme spokojeni s tím, co jsme předváděli na začátku. Samozřejmě víme, že i soupeř chce být lepší, jak my, ale my jsme byli hrubě nespokojeni s těma prvníma 30 minutama, jsme samozřejmě spokojeni s druhýma 30 minutama. Závěr samozřejmě byl dobrý, ale já si myslím, že 3 body pro nás je pro Kadaň krutý.